TGS je česká společnost působící na českém a slovenském trhu. Dodává pro našim zákazníkům komplexní řešení, zahrnující nástroje, upínání, včetně strojů, technologie a zahrnujeme do toho také robotizaci a paletizaci. A právě s robotizací jsme se snažili najít nějakého zkušeného partnera a spojili jsme se v tomto roce se společností Busbaxen. A rádi jsme do našeho portfolia přijali jejich produkt, který se nazývá Toolbox. Jedná se o robotickou buňku, která umožňuje zákazníkům vykládat a nakládat díly automaticky. Nám vlastně tady u nás na showroomu stojí první jednotka, o které se těšíme, že budeme v příští týdnu moci představit našim zákazníkům. Máme ji propojenou s naším skladovým strojem s Mekesem 2500. Máme základní verzi, která obsahuje 5 šuplíků, může jich mít až 8. Robot, kterého tady máme, tak má maximální rozsah 12 kg, můžeme se dostat až třeba na 35 kg. K tomuto robotu můžeme postavit jednak jakýkoliv soustruh, nemusí to být jenom soustruh se systémem FANU, a také jakékoliv tříose centrum. Těšíme se, až několik U-boxů prodáme na český trh.